nosím klobouk kouzelníka Pokustóna a v něm bydlí dva králíci. Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Vstávat. Vstávat a cvičit. Ale proč? Protože je ráno. Jenže já mám ještě noc. Jde se do práce. A proč? Protože práce šlechtí. A co bude k snídani? Peníze nejsou, snídaně nebude. Následuj mě, Bobe, vím o prima pracovní příležitosti. Normál, speciální kurva, olej, super, vzduch. Tak jsme tady, šéfe. No, to jsem rád. Je docela příjemný, že jo? Mrskněte sebou, vy dva. Je to speciál. Co jste říkal? No, jestli je to speciál. Ale ovšem, rač to ochutnat. Račte, poradíme, posloužíme. A závada v motoru, závadička, hned to dáme do pořádku. Díky, pane, příště posloužíme vysavačem. Už máme na snídani? Na vydatnou? Ještě ne. Dej sem kasu. Já to rozjedu. Tak co je s tím vzduchem? Šel jsem, pane, pro čerství. Děkuji, pane. Další, prosím. Děkuji, pane. Další, prosím. Vedoucí, kde je vedoucí? Tak se na to prosím podívejte. Račte se přesvědčit, všecko je v naprostém pořádku. Bobe, kasu! Děkuji, pane. Buďte vítán, pane. Olej! Kde se tu vzalo naše prasátko? Pomoc! Pomoc! Únos! Únos! Šéfe! Šéfe! Unesli Bobka! Za mnou! Vidím ho! Támhle je! Sehnat něco vydatného k jídlu. Děsně mi vytrávilo.
vypadá jako bobek. Ahoj, nakoupil jsem vydatnou snídani. Snad spíš oběd, nebo večeři. Poslušte si, šéfe, a vemte domů dětem. Mrkev je zdravá pro oči. Pak se do ní oba s chutí pustili a než se nadáli, byli doma.